Tohle je normální crafting table a tohle je obrovský crafting table, na který může vykratit obrovský itemy, které mají opravdu šílený super schopnosti. Jenom to je všechno, jenom ještě moje figurka se naposledy vrátila do prodeje, takže pokud chcete, tak bude odkaz dole v popisku, je jich zase jenom omezený počet, takže si pospěšte a to už je všechno, jdeme na to. Tohle je ten obrovský crafting table. Bum. O, jo, wise. No, je vážně velký. Pane bože, a když na ně kliknu, tak oh, je ještě větší, Ježíš Maria. A tady budeme craftit ty obrovský itemy. Tak, jdem zkusit něco vycraftit. Bum. Tak, máme tady obrovský dřevěný krumpáč. A craftí se ho tak, že se ho craftí jako normální itemy v Minecraftu. Akorát, že prostě každý ten item je jakoby 3x3 tady v tom obrovském crafting table. Tak to bude stát za to. Ale odzkoušíme ho schválně. Vykopeme kámen. A on to vykopalo 2x2. OK, zombíku. Pojď sem, kolik dává damage? Obrovský krumpáč. No, moc ne, spíš vůbec žádnej. Tak ale myslím si, že obrovský crafting table stačit nebude. Uděláme si i normální. Myslím, že udělat normální kamennou sekeru na těžení stromů. Prozatím, že budeme potřebovat hodně dřeva na hodně styků. Mohli by se, myslím, udělat obrovský kamenný krumpáč teďka. Jo, Giant Stone Pickaxe. Tenhle už je trošku větší. No dobrá, ale už se smívá, takže možná by bylo dobrý vzít ten crafting table. A musíme najít nějaký ovce. Tamhle vesnice. OK, výborně, ještě lepší. Jo, dobrou noc. OK, výborně. Nový den a zombíci, hej, zbudem. Uděláme si tady trošku chleba. Mňam, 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 mňam. Tak a odzkoušíme ten kamenný krumpač, my jsme ho ještě vlastně neodzkoušeli. Ten snad bude lepší než ten dřevěnej. Jo, ten těží 3x3. Výborně, takže ta velikost těžení se zvětšuje s krumpáčem, což bude zajímavý. Diamantový krumpáče třeba. Takhle, Ježíš Maria, už mám stack kamene. Ne, počkat, 3 staky kamene. OK, Giant Stone Axe, výborně. Tak a ještě můžeme udělat třeba obrovský meč. Bum a obrovskou lopatu. Nice. Tak to už máme celou obrovskou kamennou výbavu. Tak to jdeme odzkoušet, co dělá kamenná lopata. Klikněte na spawnutí obrovského cobblestoneu. Jo, wise. OK, obrovský cobblestone, dobrá. Já můžu takhle se vystavit nahoru, OK. To je dobrý, to je další obrovský blok tady. Co dělá sekera? Klikněte na vystřelení. Tak tady třeba tady do toho stromu, že jsme to dali. OK, takhle ne, takhle. No, to nic neudělalo, takhle. OK, to vystřelilo mě. Jo, wise. Ty itemy jsou obrovský. Ale zkusíme ještě meč. Ten má plus 20 reach distance. OK, to zní zajímavě. Dejme tomu, že mě zajímá tamhle ta ovce. Dosáhnu na ní? Jo, tady v podstatě jo. Ježiši. A co Iron Golem? Počkat, to otestujem. Tak jo, pojď sem, šefe. No, pojď sem. Ani se nemusím stavit nahoru. OK, OK, on se nějak přibližuje, ale... Můžu dám critical hity? Jo, můžu. Ale ne. OK, musím si udržet vzdálenost, pojď sem. S bohem. Kamenný nástroj máme, takže myslím si, že teďka je čas přejít na železný. Jo, wise. Tady máme železo, nice. To už nikam nevede ta jeskyně, tak zkusíme kopat hloubějíc. Tady je mineshaft, ale ne, tady je spawner. Jo, OK, tak sem nejdem, tak s bohem. Já si jenom hledám tady svoje železo. Ale ne, tady jsou deep slate, jo, patrně. Tamhle železo. Boom, nice, železo. Potřebujeme si 20 tom železa. Máme 12. Ježišmarja, ta jeskyně je obrovská. Tady vidím Endermana. To je samý kopr, já chci železo. Další kopr, já chci železo. Železo, nice. Máme 32. OK, to je dost. Diamanty, pane bože. Myslím, že je čas udělat obrovský ten krumpáč. Normální crafting table, uděláme pár normálních pecí. Máme potřeba taky nějaký normální uhlí. Nevím, proč říkám normální uhlí, tady jenom jedno uhlí. Uhlí není obrovský, ale budeme potřebovat uhlí. Tady máme uhlí. Výborně, semka dáme pece, hodíme tam železo, tak a uděláme obrovský železný krumpáč. Mohli se udělat taky obrovskou železnou lopatu, když jsme u toho otěžení. Nice, no, tak to odzkoušíme. Jak dobrý budou tady ty itemy? Už jsou hodně velký, jo. Ten krumpáč už je větší než já. Bom, to je 4x4, ty to už je obrovský. Ty to je hrozně dobrý. Okay, zkusíme lopatu, mám kliknout. Bom, what the fuck, to je mini Iron Golem, co to je? OK, to jsem úplně nečekal, že se stane, ale dobrá, nazdar šéfe. Udělám si železný chestplate a železný kalhoty. Je to si vezmu. Tak a jdeme dolů, hele, do jeskyně. Jdeme hledat diamanty. Tamhle někde byly ty diamanty, si myslím. Tam jdem. Okay, skeleton, jen si sem, pojď šéfe. Na mě nedosáhneš. OK, creepy, bacha, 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 bacha. Já se jenom pro moje diamanty. Tady jsou torčky, jo, tady to bude. Tady jsou. OK, bum. Dva diamanty, když já budu potřebovat tolik diamantů. Abych vycraftil krumpáč nebo i lopatu. Nebo třeba 9 minimálně. Zkusíme tu železnou lopatu. Bum. Iron Golem, bude útočit na ty zombíky? Běž na ně, běž na ně. Oh,
dá na dvě rány. Pane bože, ten je hrozně dobrý. Zautoč na něj. Nice. Oh. Ten je malý, ale tak dobrý. Okay, asi jdeme ještě hloubějc. Proč ne, hele? Co mě zastaví? Skeleto mě zastaví, jak tak koukám asi. Ale ne. Mě vyzýváš na souboj? S bohem. To je ta jeskyně obrovská, tady musí něco být. Máme tady někde diamanty. Tamhle jsou diamanty. Prosím, to je hodně diamantů. Pojď, o, jenom dva. Ale no tak. Tady jsou diamanty. OK, to je jenom, jenom dva zase. Ježíš Maria, proč je tady tak málo diamantů všude? Hej, zombíku, pojď, spawni se, pomocníku. Oh, oh, oh. Diamanty, nice, ale skladnu tady na ně útočí. Tam jsou další diamanty. Pojď sem, s bohem. Jeden diamant? Jeden diamant? OK, kolik bude tady to? Tady to bude 8, už to úplně cítím. Dva zase, OK, ale máme 9 diamantů. Což je akorát na lopatu. Ale nevím, jestli mám krafit lopatu, nebo jestli mám ještě počkat na krumpáč. Ale víte co? Já vykraftím lopatu. Ty lopaty mají docela zajímavé super schopnosti, tak to uděláme. A uděláme tady obrovskou diamantovou lopatu. Bum. Nice. OK, oh, to se mi nevyjde na obrazovku celá. Bum. Oh, opří diamantový blok? Oh, ježiši, mám 27 diamond bloků. Ježišmarja, tolik diamantů. OK, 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 OK. Ježišmarja, tady to lopata. To byl nejlepší nápad, co jsem kdy měl. Bum, uděláme si celý diamantový armor. Tím začnem, ten je docela normální. Ale teďka přejdeme na obrovský diamantový krumpáč. Bum, nice. Uděláme obrovský diamantový meč. Děláme i obrovskou diamantovou sekeru. Takže teďka máme už celou obří diamantovou výbavu. A jdem to odzkoušet. Lopat to už známe, to děláme konečno diamond bloku. Zkusíme krumpáč. Bum. Oh, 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 ježiši, taky opatrně. Oh, diamanty. No, tohle co je docela nebezpečný. Hej, co zombíku, hej. Cípni, ten meč. Insta killing. Všechno dám na jednu ránu, podle toho popisku. Když už jsme u toho, udělám si i normální krumpáč, protože přece jenom ten obrovský je docela obrovský. Tak, tady to si vezmu. Oh, what the fuck, co to je? Ježiši. OK, tam se nějak objevilo TNT. Tady to nahradí bloky za TNT. OK, to zní zajímavě. Ještě vyklopu tady to. Tady to. A tady to. Tak tam budou samý TNTčka. Oh, to je perfektní na ty zombíky. OK, wise. Takže to jsme už odzkoušeli všechno. Výborně. Creeper. S bohem na jednu ránu. Na jednu ránu. Oh, Iron Golem tady se plaví. Můžu tady tím krumpáčem zničit. O. Oh. Pojď nahoru, pojď nahoru. Oh, já ho zachránil, pojď. Žij, šéfe, žij. Dobrý, chudák. No jo, výborně. S bohem, potřebujeme pec, do ní dát tady to a tady to. Budeme potřebovat asi nějaký obsidian. Počkat, můžu to zničit? Je to bude hodně riskantní, když o tom přemýšlím. Ale zkusím zničit obsidian tím krumpáčem. Bum, funguje to. Nice, obsidian, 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 obsidian. 17 obsidianu, vzal bych si ještě trošku víc, kdyby to šlo. Bum, ježišmarja. Ono to zničilo bedrock, ne? Jo, zničilo to bedrock. Pane bože, OK, ještě že to nezničilo až do voidu ten bedrock. S tím se nebudeme zahrát, máme 25 obsidianu, to stačí. Flint and steel, nice, bum, a jdeme do nedro. OK, oh, tamhle fortress, nice. O, oh, to jsem zničil docela hodně, vydr skeleton. S bohem, můžeme najít blaze. Čestka, diamant, zlatý meč, dobrá. Oh, my jsme mohli dělat obří zlatý věci taky. OK, zkusíme to, máme docela dost zlata. Takže uděláme pec, uděláme víc pecí. Tak, a co tady vypejká, a zatím se tady jdem podívat. Slyším blaze. Vydr skeleton slyším. Pojď sem. S bohem. Taky máme jeden blaze rod, výborně. Tamhle, vydr skeleton, OK. Já se podívat na to zlato, ať to nezapomenem, kde to je. Zlato, nice. To máme na zlatou lopatu. Když jsme udělali zlatý meč. Uděláme zlatý meč. Máme tady už jeden normální, tak uděláme jeden obrovský. Ty můžeme porovnat. Nechám tady stack diamantů v česce. Já jsem bohatý, já už to nepotřebuju. Boom. Giant Golden Sword. Tenhle sword má extrémní fortune. Blaze střílí. Víš co, zkusíme to na něm rovnou, pojď sem. Řekni s bohem. Že ten meč nedává žádný damage. Co to je? To je nějaký vtip? Cípni. Oh, OK. Ježiši. Ježišmarja, tolik blaze rodu. Myslím, že to úplně nebude potřeba. Výborně. Jo, tohle to si vezmu. OK. Takhle jsem to nechtěl úplně si vzít. No to, tady tu sekeru nemůžu používat. OK, pacha na to. Tamhle bestčen. OK, já myslím, že bude jednodušší, když najdu Endermana a využiju na něj tady ten meč. O, oh, tamhle je dobrý biom, tam bude možná Enderman. OK, tady je jeden. Nice, pojď sem, šéfe. O, počkat, musím nějak nahitovat asi trošku, ten meč se jinak zničí. Pojď sem. Nejdřív ho nahituju trošku, ale ne moc. Ghast. To není dobrý. To není dobrý. Pojď sem. Už ho sejmu tím mečem. Ale ne, kde je?
Kam zmizel? To už nemám jídlo žádný, já už se nemůžu hýlovat. Tady je. Výborně. Uděláme střížku? Pojď sem, šefe. Yes! 16 perel. 16 perel a... 16 perel, výborně. Jdeme zpátky do portálu. No počkat, můžeme udělat další portál. Počkat, změna plánu. Uděláme portál tady. Jde co? Uděláme ho tady. Hop, bum, portál a jdeme odsaď pryč. Ale ne, proč musím být v jeskyni? A do prčic. O, oh, okej, okay. Jsem pod oceánem? Ne, jo, je tady oceán. Já nemůžu ani sprintovat. Oh, jsme nahoře, výborně. A je noc. A já nemám postel. Oh, yes, ryby, díky bohu, záchrana, ale ať se neutopím. Dobrý, tak jo, máme trošku jídla aspoň. Už můžu plavat, pojďte sem. To je moje jídlo. Počkej, mám použít tady ten meč. Okej, okay, je ta ryba, pojď sem. S bohem. Na tu rybu to nefungovalo. Co to je? Uděláme si tady 16 endročí a hodíme to. Kudy to je? Směrem na oceán. OK. No tak dobrá, zjedeme pro nějaký dřevo, uděláme loďku a vyrazíme. Bum, uděláme loďku a jedem. Jo, tady máme troskotanou loď, tady by mohlo být nějaké jídlo. Yes, máme tady. Tady to a tady to. Výborně, nahoru vyplavat. Uděláme si chleba. Yes, díky bohu. Jedeme dál, jedeme na toho draka. Teď rovně tudy. OK, myslím, že jsme hodně blízko. Výborně. Já se nemusím to vůbec vlastně bát házet ty endroči, já jich mám vlastně tolik, no si jich můžu tolik udělat, že to není vůbec problém. OK, jdeme tudy. Oh. OK, tady to vypadá docela vtipně v té loďce s tím obřím mečem. O, oh, už to jde zpátky. Okay, takže to bude někde tady pod tou vodou. Teď to hodím. Oh, teď to jde dolů. Je to pod vodou, ale ne, to není úplně dobrý. Ale víte co? Využijem krumpáč. Uděláme to takhle, ale slavíte to, jak se zbavím té vody. Bum. O, oh, OK, opatrně. Bum. O, oh, OK. Tak budeme plavat dolů. Bum. O, tady to je Stronghold, musím opatrně s tím krumpáčem, ať nezničím ten samotný portál do endu. Protože jestli to ničí bedrock, tak by to mohlo zničit i portál. Láva tady. O, tady to je, máme to, výborně. A hop, výborně. A můžeme jít do endu, hop tam. Myslím, že máme všechno, s bohem tady to všechno zničím. Pěkně pohodově se kopu nahoru. A pojď sem, draku. O, počkat. Dám ho na jednu ránu tady s tím mečem, to zjistíme. Hop nahoru. A bum, ok, tamhle další věž sejmem. Když mi dá, nemám moc jídla. Musím opatrně. Vidni to, s bohem. Hop, perla. Bloky, bum, tamhle ta věž. O, ok, opatrně, opatrně. Drak přistává. Ok, možná bych ho mohl zkusit sejmout tím mečem. Zkusíme to. Hop dolů. Snad mě neodpálí. Když mi dá, nemám moc. Už nemám žádný jídlo. Pane, možná to musí vít, pojď sem. Bum. Oh. Ok, díky bohu vyšlo to, už nemám žádný jídlo. To byl můj konec. Takže je to oficiální, hele, obří itemy jsou lepší než Ender Drak. To je všechno, hele, dejte like, dejte odběr a naschlanou.